Jak jistě víte, tak Chorvatsko neskutečně zdražilo, zaplavila ho vlna kobylek, komárů, pavouků, medúz a bůh ví čeho ještě. Takže kde pro nás může být ideálnější dovolená než právě v Chorvatsku? A je pravda, co média píšou? To se pokusíme zjistit. Ještě před odjezdem se nás kamarád snažil odradit s tím, že moře v Chorvatsku vypadá zhruba jak na tomto videu. Ve skutečnosti však vypadá nějak takhle. Nádherná azurová barva bez jakýchkoliv nečistot. Přijeli jsme brzo ráno a tak jsme měli hromadu času na to se nějak zabavit. A co od nás můžete čekat jiného, než že se vydáme hledat nějakou havěť? První, na co jsme narazili, byly kraby. Překvapilo nás, v jak hojném počtu se tam vyskytují. A jelikož jsme správní Češi, tak jsme se hned museli jít vykoupat, jelikož moře je jedna z věcí, co nám tu chybí a my ho milujeme. Při hledání pláže nás překvapil tenhle nádherný výhled na Biokovo. Našli jsme prázdnou pláž, prázdnou z toho důvodu, že v les na ní byl boj o holý život. Zajtra budeme stávat jak ráno, že jo? Tak dáme tu pátou? No, já bych šla na ty kraby na druhou stranu. Můžem, no. A jelikož je extrémně těžké mě probudit, tak jsme se rozhodli vyrazit aspoň na Biokovo, což je pohoří nad Makarskou riviérou. That it's finally me and you me, just us and your friend Steve. Steve. Po cestě jsme dokonce našli svlečku hada, tak to v nás probudilo naději, že třeba taky nějakého potkáme. Bohužel hada jsme nakonec žádného nepotkali, ono to bude i tím, že cestou nahoru už jsme pak nevnímali a cestou dolů už vůbec ne, protože jsme spěchali, ale našli jsme tohohle krásného pavouka, kterých tam bylo fakt hodně. Na koukání krásnej, ale zamotat se do jeho pavučiny, díky, to radši ne. Kdyby se ještě podařila chytit tahleta krásná ještěrka, kterých celkově v celé Makarské bylo strašně moc. To mě dost překvapuje, jelikož Makarské je snad nejvyhlášenější místo v Chorvatsku a je tam fakt člověk na člověku. Ve finále jsme tam našli v podstatě hovno. Koňské hovno volně žijících koní, kteří tu někde běhají, ale my jsme bohužel neměli to štěstí je vidět. Ale za to jsme viděli kamzíka, bohužel než jsem stihl vytáhnout kameru, tak nám zdrhnul. Už několikrát jsem slyšel, že turisté podcenili výbavu, vzali si nevhodnou obuv a málo vody. A pak to skončilo špatně. My jsme si vzali dohromady ve třech lidech asi 15 litrů vody, stačilo nám to akorát na cestu tam i zpět. Takhle hodně jsme snad nikdy nepili. A čím to bylo? Šlapat na Biokovo ve 35 stupních je docela hazard. Extrémní terén, rozpálené kameny, takže to vedro tam působí o to hůř. Naštěstí jsme to zvládli bez jakýchkoliv problémů a jsme rádi za super zážitek. A ten výhled? Tak ten za to rozhodně stál. Další den jsme se věnovali čistě hledání zvířat, jelikož to byl jeden z hlavních důvodů, proč jsme vlastně do Chorvatska vyrazili. Měli jsme to štěstí, že noc předtím dost pršelo, takže zvířata vylezla ven. Tyjo, mnoho nožky, to jsem opravdu nečekal. Největší štěstí jsme měli nakonec asi na kudlanky, protože dohromady jsme našli 10 jedinců od dvou druhů. Dvě z nich byly druhu Ameles palanzania a zbytek byly kudlanky nábožné, neboli mantis religiosa. Jedna věc, co se musí médiím nechat, je, že se tam vyskytovalo opravdu hodně kobylek a sarančat. Velké množství jich bylo možno zahlednout po setmění, každopádně nebylo to nějak obtěžující. Ne. Jak již bylo zmíněno, potkávali jsme taktéž hodně ještěrek, a to především v přístavu, kde se slonili mezi skalami. Mimo jiné chodili tam desítky lidí a těm ještěrkám to vůbec nevadilo. Pěkná bota. Nejít ještě jednu takovou, tak máš nový boty, Ondřej. Média by tvrdili, že mezi skalami se skrývají zmije růžkaté, ale my tam potkali maximálně vlasy.
Když jsme prohledávali křoviny, zavolal na nás v jednom momentě Ondra, že něco vidí a neví, co to je. Rychle jsme zjistili, že v trávě sedí nějakým způsobem nemocná sova, nesoucí název víreček malý. Chtěli jsme se na sovu ještě podívat zblízka a když jsme došli ke stromu, kam dosedla, našli jsme přímo pod ním jedince stejného druhu. V poslední fázi rozkladu. Po cestě jsme téměř zakopli o tohoto malého, rozkošného hlodavce. Upřímně jsem neměla páru, o jaký druh zvířete se jedná. No po menší rešerši jsme zjistili, že se jedná o samce plocha zahradního. Co do přímořských oblastí rozhodně patří, jsou cikády. Všude přítomné řvoucí bestie, schovávající se na kůře stromů. Ještě jsme se chtěli projet na lodi, tak jsme to vzali na ostrov Hvar, což je jeden z nejdelších ostrovů, který měří 68 km na délku. Po příjezdu zpět jsme si všimli kopce, kde byly tři kříže, navigace nás vedla někde úplnýma houštinama, ale nakonec jsme tam dorazili. Který znám, jen tři kříže z bílýho kamení někdo do písku poskládal. Podařilo se nám ještě natočit nádherný západ slunce, pokud jste ještě neviděli západ slunce u moře, tak to je věc, kterou vám doporučuji. Strašně příjemná atmosféra. Hello there. No, tak pojď sem, k***a. Celou dobu jsme v Chorvatsku měli úplně nádherné počasí, až poslední den se to zhoršilo a začalo tam pršet. Dokonce se nám podařilo zachytit i tohle, nejdřív jsme si mysleli, že to je tornádo, ale prej to je nějaká vodní smršť. Oh shit, here we go again.